Pohled z ulice. Jednopodlažní budova. Nízká, nenápadná. Za garáží byt pro služebnictvo. Tady. A tady otevřený prostor s výhledem na město. Já miluji filmy, nebo i knihy, které si vytváří svůj vlastní svět. A ten svět vždycky ovlivňuje ty postavy, protože nebýt tohoto domu, ty lidský příběhy by se neudály tak, jak se udály. Čili ty dvě věci nejde přirozeně oddělit. Jo? Je to jako, kdybyste byla na vesmírné lodi, tak tam probíhají nějaký vztahy mezi lidma a taky by, kdyby byly na zemi, tak by to bylo určitě jinak. Takže z mýho pohledu tato vila nutí člověk, nebo nutí, já říkám nutí, on to zní nějak negativně, ale inspiruje člověka ke svobodě. Protože je to dům, který se nějak dotýká vaší duše. Proto i je to dneska chráněný klenot a tak, že má prostě něco navíc. Jo? A když vás něco vybízí k tomu otevřít vlastně mysl a duši a tak, tak vlastně je to překladu do lidských vztahů o tom odhodit zábrany, žít svobodněji, milovat se s tím, koho opravdu milujete. A to znamená, že vlastně ta komunikace mezi těma postavama a tím domem je přesně to, co v té knize je. Mě to zaujalo a pro ten film jsem to podpořil, takže jsou to určitě spojené věci. Jedno bez druhého by se neodehrálo. Tak ten film je velmi věrný relativně té knize s tím, že tu poslední část tam není a samozřejmě vztah těch dvou žen je zvětšený pro ten film, tak jak je v té knize naznačen, tak v tom filmu se dostává do popředí. Já jsem, to byl vždycky, myslím, při adaptaci takovéhle knihy je největší vlastně otázka, s čím půjde ten divák. A ten divák jde vždy s postavou. To znamená, já jsem se nechtěl dostat za smrt svých postav. V podstatě takhle to bylo. A protože ten příběh je příběh lásky a je velmi takový až krutej místy, a bylo ale pro mě důležité, aby vlastně končil nadějně. A nechtěl jsem prostě najednou vlastně svoje postavy vyndat z filmu a skočit o 20 let později a najednou tam mít nějaký politiky, nedej bože, ještě, který se tady scházeli, jo, to je prostě úplně jiný příběh. To je příběh lásky, která se odehrává v tomto domě a její jakoby historie po roce 80-90 už je jakoby pro ten příběh vlastně není tak úplně zajímavá. Vždycky vizualita vychází z příběhu. A speciálně třeba v tomhle prostoru. Tady před námi je obrovský sklo a za ním je příroda. A ta se mění. A když ta část tohohle příběhu se odehrává, relativně šťastná část na začátku, tak je léto. A to mění vizualitu, protože ten prostor je zeleno, žlutý, plný světla a tak dále. Když přijde druhá světová válka, tak je zima. Šedo. Jo, bánice, jo, zima, jo, temno. A to zase odráží to, že ty postavy se v tu chvíli tak cítí. Čili a tak dále, jo, prostě vždycky pro mě ta vizualita je spojená s tím, o čem je ta atmosféra toho příběhu. To je, když se ráno probudíte a máte chuť se ženit nebo křičet, jo, prostě tak ten den se vám zdá jiný a vypadá jinak, jo, a všechno vypadá jinak, jo, lidi se vám zdají usměvaví nebo hrozný a tak. Čili to komunikuje, jo, já mám rád, když to komunikuje a když ten film žije vlastně ve všech těch složkách, no, včetně samozřejmě obrazu.